Takže čus lidi, my vás vítáme u dalšího challenge, já jsem tu. Zase smrkl jako včera a předevčírem. A tentokrát to bude Milk a Energy Jack Challenge. Který vlastně vidíte tady, už jsme si to připravili a... Bude to psycho, jak to teďka vidím. Tak ty nalip do poloviny jsem tady, kde já jsem to no, tak já. Tak naopak. Vidíte tu přípravu těžkou? Se ještě napiju? Ale jako, nemusíš tam někdo vyplýtvat. Stačí? Stačí. Počkej, jak je to bude úplně obráceně. To vypadá jak chcánky, ty vole, toto. To nevadí, že to bude obráceně. Stačí tak? A dolijem toto. No, teď tam... Počkej, tak já počkám. Ať to nějak nevidím. Tak to tam vyklop celý. Aha, tak to se jako nepovedlo. Ale to nevadí. A už se ti Tu plechovku nevyhazovat, tu si beru. Já super. Dívejte na tu jak se to divně smíchává. A už tam jsou prostě ty cucky, stačí? Jo? Jestli chcete vidět ty cucky, tak zrovna teďka se můžete podívat. Fuj, to bude hnus. Ještě, že to necítíte, protože z toho byste se hnedka poblili. Já si k tomu čuchnu tak. A Budu blít z toho smradu. tak jo, tak my se asi připravíme, ať to máme rychleji za sebou. Tak, lidi, 3. Ne, počkej. Hezky si to čuchníte. Fuj, 3, 2, 1, teď. Komplet, hoši. Dívejte na Boburita, jak to hezky bere. Zatím to vypadá dobře. Mára se drží. Dívejte na Máry. Mě to chutná. Tak pojďte. Ale chlapi se to strašně na zuby. A už do toho. Pojďte. Bombáč, jak už bumbá. Dívejte. Z něho bude pivář. Dívejte. A Jurovi, jak to leze na nervy. Hoch, ty prohraješ. A už to se neřepíte, to... To nejsou závody, Jirko. Dívejte na Jury. Jak ty chcete vidět Jury? Co je? Ne, vůbec. Tak já myslím, že to skončí. Hoši, v klidu, tak jdeme na to, ne? Až do konce. Já už na 3, to kašlu. 2, Ne, dělej do pivo, 3, když já tak... 2, 1, teď. Sorry, dám. Juro, já na to kašlu. Jestli to je naše dělal speciální úkol. My už jsme se domluvili předem, já to udělám. Au. Dívejte. Poslední lok. Že to vypije na lok. Sračka. A dívejte na Michaela, jak to posral. Ale já jsem to tam měl plnější. Já mám větší půl litr. Neměl. Tak si dělá to opět, kámo. Docela na rozdíl. Není. Tak jo, Tak toto byl challenge, ale my jsme se domluvili, jak jste mohli vidět, led a sůl challenge, tak Michael to zopakuje ale na druhou ruku. na pravou. Bude to mít to obou. Tak jo. Tak my to teď nachystáme a můžeme jít na to. 3. Chcete pokračovat, nebo ne?